A do dneška to máš, když vidíš nějaký kamínek, tak tě to vzruší? Jo. Jo. Mně teda taky, když je to jako nějaký pěkný kamínek, jako diamantík, drahoučky, tak mě to vzruší. Ale já vůbec nejsem schopný poznat, proč je tak drahý. Člověče, to mi asi taky bylo nějak volný. Jako, že to, tobě to bylo jedno. No. Jo, mě to je jediný, co mě na tom zajímá. Teď už. No, protože, no tak jako, že bych si tahal domů šutry a hledal, který je jako blištivej, to ne, ale a taky zase čtu pořád o těch podvodech s těma diamantama. To bys uměl poznat pravej a nepravej. No ani náhodou. Tak co jsi dělal celý ty roky, že to nepoznal? No já jsem tak doufal, že se to naučím poznávat, nebo co, já nevím, asi. No a tak jsi se doma hrabal v kamínkách? No já jsem se... Nebo jsi, jsi sestavoval kamínky, nebo co? Ne, normálně, třeba můj kamarád vlastně zjistil, on byl takový, on to uměl. No. Jo, on uměl vlastně už takový, jakože vzná ty mřížky krystalický a tak vlastně. A dělá věděl on to do dneška? Člověče, víš, ani nevím. A on mě tak jako brával sebou na ty výpravy. Aha. A tak jsme třeba jeli na Hončovou hůrku ještě s jiným kamarádem, který byl zase blázen jako do chemie a ten vybral nějakou výbušninu a protože tam jsou nějaké ametisty. A ty jsi měl dobrý kamarády, vy byste mohli dělat komando takový. Jo. Takový trio. Jo. Oni byli praktici. Ty bys dával jenom oznámení a tiskový zprávy. Jo, jak to dopadlo s něma. Ne. Co, vy jste vyjeli někam teda? Vyjeli jsme, odbouchli to, že jo, kousek ty Hončovy hůrky, teď jsme měli strach, jestli nás nikdo neuvidí. Jo, vy jste si udělali díru do země tím výbuchem a ten kolega začal tam hledat čutříky. Přesně tak. A pak jsme se radovali z každého střípku nějakého ametistového, co tam někde jsme našli, s nějakým malilinkatý drůzičky. Prostě to a kde to byli... bylo? To bylo někde u Ostravy? Hunčová hůrka, to je kousek za Příborem, nebo kousek vlastně za Mošnovem od Ostravy. Za Mošnovem, aha. No tak tam ty díry v zemi, tam jich dost, ne? No ty jsou malinko větší a tohle bylo povrchový, my jsme nešli do hloubky. Do hloubky. No ale tak a geologie, tak to souviselo tady s těma šutříkama a pak se něco stalo a chtěl si být herce? Víš co, to já jsem se totiž dostal na takový moc zajímavý gimpl, kde byla paní učitelka Bartošková. A ona tam měla sbor a ona prostě dělala každý rok takovou akademii. A kde každý prostě, kdo něco malinko uměl, tak na té akademii vystupoval. Aha. No a mě nejdřív začal tahat kolega spolužák vlastně na kytaru a pak zjistili, že pěkně zpívám, nebo nějak zpívám, protože jsem chodil do dětského sboru kdysi, tak jsem najednou zpíval v nějakém tom muzikálu, co tam taky dělali pana Suchého, třeba Kytici, jo, víš? Jo, takže takhle si se k tomu vlastně tam takhle, dostal. A pak pomalinko najednou jakože... že holky potřeba někoho k tanci a já si zjistil, že tancuju, tak nějak, tak jsem... No, ty jsi najednou... zjistil, když nějaká holka vzala do takového předtančení, víš, to byly takové jako komický, hraný, nějaký předtančení. A já jsem zjistil, že s nima můžu tancovat a pak, že mě to vlastně baví to i vymýšlet. Mě to tak, mě bavilo s holkama tancovat. No. Je míň teda, ale mě to jako bavilo. Jo. Já bych tančil pořád i bez hudby, ale oni pak už nechtěli, No, ale ty taky, ještě kromě těch zvláštností geologie, jakový, ty umíš asi 5 řečí, vy. Člověče, za co jsem taky k tomu přišel, jak slepý k housli? Jo, no. Že já, člověče, já mám oči odevřený a nic. Já koukám a to, nic. No to musíš... Ne, tak počkej, tak to proberem. Tak, to že se musíš umět narodit totiž. Jo, no to se mi nepovedlo, no a za to já nemůžu. Rozumíš, já o tom nerozhodoval, kde a kdy. Jo. No vlastně ty rodiče v tomhle jako zodpovědnější. Ale, tak který jazyky umíš? No prostě já ti řeknu, jak to bylo, jak se to vyvíjelo, jo. Tak narodil jsem se s tou češtinou. Tam jsme na tom stejně. Jestli můžu říct čeština vlastně tím, že to bylo v Ostravě, jo? Můžu. Můžeš. Fajn, je to samozřejmě s tím, že jsme velkorysí. Jo, děkuju, moc pěkně. Považujeme to za dorozumívací jazyk. A já jsem měl tenkrát v té Ostravě už jako malý pocit, že vlastně se tam mluví líp česky než v Praze. Ano, to děti mají, tomu se říká ostravská porucha. No. Děkuju ti. Někdy bych se jí za tu poruchu pomodlil, aby vydržela. Ale co, knížky, no, prosím tě, a všechno tě to oslavovaný, ta ostravština, až si to ani nezaslouží. Tak jo, tak děkuju za ostravštinu. No. A potom vlastně mě rodiče šoupli na školu s rozšířeným vyučováním jazyku, takže já se od třetí třídy učil rusky. No, já taky. Jo, ale jako odbojářsky jsem zdoroval. Jo. Že se řeč nepřítele a okupanta nenaučím.
což jsem dodržel do mrtě teda. Já jsem pevnej. Hele, kolikrát možná nezáleželo asi na té pevnosti, jakoby, ale asi jo, té osobnosti, ale já měl nad sebou paní učitelku Slánskou. Ty s těma jménama seš na tom jako já, ale... Jsem, já si nepamatuju jediný jméno, promiň, jo, promiňte všichni. Já si pamatuju jediný a to svoje, teda. Zatím. Tak ať ti to vydrží, jo. No, ale a představ si, my jsme se to museli učit... Pani se udělalo špatně, aha, prosím aha. vás. Tak potřebujeme tady... Poprosíme lékaře. No vidíš to, tak... Člověče, to se nám to ještě nestalo. No, Igorovi spadlo někdo za hlavu, že to si čet. A teďko to tam bylo... skočil schválně. Ze sedmýho, to je šílený. Tam skočil schválně. No to by mě odnesl. Snad to není moje maminka. Snad to pro vás není maminka. Tak to tady asi nebudem takhle sedět. Ty brďo, no to je teda... No člověče. No, tak to budeme dozadit, jo. Tak promiňte na chvilku. To není vzduch. Ale ty seš takhle, takže ty si dáš ten čaj a to a seš vlastně takovej, no tak uděláš si takový to sklidnění asijský vlastně, to jogu. Nevím, já mám pocit, že to vlastně každý v sobě má to sklidnění, že potřebuje se někdo si dá to cigáro venku sám, že jo, někdo si dá to kafe s cigárem. To sklidnění každý potřebuje. No, no a ty pak ještě včera. Nějak vyvádíš divně s masem, jsem koukal. Vyvádíš divně s masem? No, ty ho jíš i nejíš, nebo co to děláš? No. Ale to jí i nejí, kde, ne, kde ale, kdo. Ne, ale ty máš takový sezónní nějaký, nebo co? Já jsem měl třeba někdy ještě, když jsem tak jako to myslel třeba jako fakt vážně, jako že, tak jsem fakt nejet to maso. Vůbec? No, protože mi to přišlo blbý.
Jo. A řekl jsi si, že budeš vegetarián? Třeba, no. Jo. No ale pak vlastně, pak si to tak nějak rozvolňuje. Jako že si jedí ty zvířátka, měl jsem pocit, jo, že to je takový kytičky. Zásadní. Takže radši ty kytičky, ale... A víš, ale, jak to kytičky bolí? Bolí, strašně. Ale teď myslím, že už to tak... No ne, ale pak jsi zase začal teda? Jako jo, pak jsem zase začal jíst maso, ale do teďka vlastně se snažím takové ty půsty, které jsou v těch tradicích nějak... Jo, ty tradiční křesťanský půsty držet. No. A takový to úplnej hlad na Štědrý den? Ne, to ne. Takže uviděl zlatý prasátko. A jo, já ho taky... viděl vždycky v 9 dopoledne už. A už jsem tíčil na maminku, že je to ohromný prase. Jo. Celý zlatý, ať mi dá aspoň rohlíček nebo něco. To se potom vydávalo taky, myslím, na Střeláku, když se pouštěli ty kapři, tak myslím, že spousta kolegů, jako jsme viděli prasátka zlatý, no, že? No. Ten Štědrý den. No, ale takže ty držíš ty tradiční půsty, já myslel, že máš takový období, kdy maso jo a pak zase maso ne. No ale to někdy tak v člověku se jakoby s nějak... Najednou máš dost toho masa, prostě... Tamhle svíčková ze srnky třeba, že? Nebo... No jo, samozřejmě. Prostě najednou toho máš dost. Když se to přežereš, tak to pak pár dní nemůžeš, no. Naprosto. Madam to zná. ty takový ty trendy, co jsou teď to zdraví a tohle to v tom nejedeš. Člověče, je... Počkej, a my jsme vůbec nedopovídali ty jazyky. Ne, rozhodně, tady je to plišák k pohlazení, rozhodně. Jo. Jako kdybyste si někdo chtěli přijít pohladit, tak není. No, tak já měl keci na Ostravu, tak on je tamhle, no. Prosím vás, vy učíte, jako vy jste vystudovala teda čelo? Vystudovala jsem violončelo ve třídě pana profesora Petráše a pak jsem pokračovala na HAMU, na hudební managementu. Na hudební managementu, to je co? Management, jako organizování nějakých... vy se tam vlastně učíte všechno a nic pořádně, prostě... Takový český management. Jako nechci říct, že jsem se naučila nic, to samozřejmě ne. Spousta předmětů, tam je to velmi exponované, strávíte v té škole velmi mnoho času. Ale myslím si, že já jsem spíš teoretik, mě baví sbírat ty informace o tom, jak to tady vypadá na naší české hudební scéně. A vlastně moji spolužáci už všichni byli v profesi, já jsem byla ještě taková černá ovce, protože já jsem jako Big Beaťák, dělám tu alternativu a oni všichni byli ty perly a ty kostýmky a ty saka, a co dělají tu klasickou hudbu, takže já jsem tam byla jak trošku jak... A to je u vás zajímavý, že jako violončelistka zároveň ta rockerka teda. Nebývá to tak často, není to jako úplně nenormální, ale není to tak častý, že jo? Tak já jsem třetí dcera svého otce a on už chtěl syna. Jo. A došlo prostě k tomu, že teda nejsem syn a že by teda bylo vhodné předat ty vědomosti někomu, takže kromě teda lásky k rockové hudbě je ze mě takzvaný geek, jakože sci-fi, fantasy, horory a tak. To máte ráda? Miluju, absolutně, jakože jsem strašný fanoušek. A komputery, hry a taky? Přesně tak, komiksy, filmy, seriály. Takže vy jste vlastně v tomhle tatínkovi vyšla vstříc? Rozhodně. A, že si s váma o tom může popovídat, teda přinejmenším. Tak on tatínek radši argumentuje většinou, když už se dostaneme do těchto konverzací na dané téma. Ale jinak myslím si, že si to velmi užívá, že má někoho, s kým to může tak probírat. A vy teda učíte lidi jako hrát na čelo? Přesně tak. No a tak já u toho párkrát byl, teda když si to je něco strašného. No tak jako... Jako všechny nástroje, kde si musíte vytvořit ten tón, mně přijdou jako hrozivý. Teda já ho vytvořím a nevím o tom, pak zas mám pocit, že ho mám a oni říkají, že ne. No, tak jako rozhodně je dobré z začátku zatnout zuby a přejít to období, které prostě ještě není tak zvukomalebné, řekla bych. No počkejte, to já můžu zatnout zuby, oni většinou zatínali zuby ty, co jsem jim hrál, jako. Jo, no tak... No dobře, ale dejme tomu, vy učíte jako čelo mladý nadějný studenty teda.
Tak já mám poměrně široký rozptyl věkový, nejmladší má 6 let a nejstarší má přes 30, jestli se nepletu. Jo. Takže... No má to od nějakého věku, už to nemá cenu ho učit na čelo, ne? To já si nemyslím. Myslím si, že v každém věku člověk může začít. A naopak, poměrně často se setkávám, když ke mně přijdou právě dospěláci, že je od toho někdo odrazoval. Mě taky odrazovali hodně. Ale po dětství tedy. Čili já mám naučenou asociaci na to, když si čtu, tak usínám. Že to sklidní. No já jsem pak dělal pokusy, se vám přiznám. Udělal jsem si přes den takovou spánkovou laboratoř. Já jsem si řekl, schválně, když celý den si budu číst, kolikrát usnu a kolik toho přečtu teda. Protože já i ve dne usínám u knížky. Já vstanu vyspalý, vezmu knížku a... Tak já jsem si řekl, tak schválně, tenhle den tomu obětuju, je to výzkum, proč ne? A já jsem asi 8krát usnul, než pak už jsem jako toho nechal a čet jsem si. Ale asi 8krát to vypadlo a vždycky pak se proberu. Tak, jsou ty naučené asociace. Jo, a odnaučit tu asociaci? To? Nejde. Těžko. Čili pokud, no dobře, ale... Nečíst před... No nečíst, no to já koukám do stropu. Já neusnu, když si nečtu, to jsem zapomněl říct. To je jediný problém. No já neusnu, když si nečtu. Já to vezmu a říkám si, to bude hned, je to hned a hned jsem zase vzhůru. Já jakmile chci spát, tak nespím. Já chci spát, když si chci číst. Teda já. Tělo spí, když si chci číst, protože má naučenou asociaci kretén, že spí, když si čte. A já bych to potřeba přehodit. Tak to jsem měla jednu rodinu. Ty měli malé děcko, teda v kočárku. A vždycky, když potřebovali, aby usnul, tak nastartoval někdo auto. Vzal teda otec auto, vzali dítě do náručí, objeli blok, vrátili se, dítě za půl hodiny se vzbudilo, znova nastartovali auto a znova. Takže to je u těch dětí. To je stejný? Či já jsem na úrovni? No tak to ještě dobrý, že to mám s knížkou. No by mě musela vozit Ivanka autákem kolem baráku. Nebo přes prach. Aby to drncalo. Aby to drncalo. Prosím vás, čím to je, že když to drncá, že ty lidi tak usínají? Já kohokoliv vezu v autě, tak za 5 minut znetvořený v obličeji už vidím, že s tím bojuje. A pak já jedu sám a on se tam bálí. A to je z toho drncání, co to dělá něco v mozku? Nebo co? Tak je to takový automatický jednotvárný pohyb. Jo. A je nějaká zajímavá porucha spánku taková, co jste za svoji praxi poznala, že i pro vás to bylo jako překvapivý? Strašně moc, proto bych to asi nedělala. Jako těch poruch je spousta. No. Nespavost je jenom jedna z nich. Jo. No samozřejmě. A, my se spíš teda zabýváme těma poruchama naopak, kde je zvýšená spavost přes den. Jo, takhle, no to ještě horší. To je horší, opravdu. Jo. Protože... To je hrozný. Že pořád spí ten člověk. No tak jsou různý stavy. Někdy jsou ten spánek je delší, třeba hodinu, 2, 3. Někdy jsou to krátkodobý stavy, třeba jenom několik minut. To trošku maximálně znám. 5 nebo 10. No a počkejte. Paní profesorko, takovej ten šlofík po obědě. Ten je zdravý. Ten je zdravý. Ten je určitě zdravý. A tak, když si ho dám 3 hodiny, je to pořád zdravý? Ne. To už ne. Na to jsou velké studie. A je to zdravý jenom, když je to takových těch 20 nebo 30 minut. Jo. Když je to déle, tak už ne. Dokonce jsou studie, že čím déle se spí třeba 3-4 hodiny, tak to potom už je spojený i s různými poruchami srdečního rytmu, kardiovaskulárníma nemocema. Jo, čili si člověk ubližuje, ani o tom neví, že tak, spí. Tak. A kolik se má spát? 8 hodin? No, 7 až 8 se 7 říká, až 8. Těch 8 je perfektní. Pak je ta teorie, že co nenaspíš do půlnoci, už nenaspíš? To není pravda, protože jsou lidi teda geneticky daný, takže někdo je spíš sova, no, to někdo jsem já. Se ptáče, raní ptáče. A vy jste takže... co, pardon, že se ptá? Já spíš chodím dřív večer spát. Jo, vy jste tahle, jo. Takže...
Já jsem sova, no. A víte co? To ono se to zdá jako, že to je legrace, ale to, když třeba v páru je sova se skřivanem, tak jsou ztracení. Tak je to hrozně špatný. Se skoro nepoznají ty lidi. Tak je to hrozně špatný. No ne, ten vždycky, co se probíjí, jak ten druhý chrápe, že jo? No a hlavně je to dost geneticky daný, takže se to těžko dá odnaučit. A ono se to nedá přehodit, udělat ze sovy skřivano, co? Moc ne. Kdy, paradoxním, to je ráno? No to je ten rapid eye movement, ten REM spánek, co se zdají sny. No to mám. Proto se každému spíš ráno znají sny. Já ta ráno rád spím, jako. No. Já rád spím, když cítím, že bych neměl spát. Nebo, že jo, když mám práci, tak nechci vstávat, a když nemám, tak rád vstanu. To je normální asi, ne? Jak u koho? Jak u koho? Ale a třeba ty sny taky jste studovali v rámci těch poruch spánku? Mám jednoho PhD studenta a ten studuje ty sny velice, velice úspěšně. Jo. Ale zase teda ne u normálních lidí, ale u určitých poruch spánku. Jo. Já mám teda sny, že mě to dovede hodně jako vyřídit. Vytočit. No, no. Ne, ne, že se probudím vyčerpaný z toho snu, ale zase jsem šťastný, že to bude jenom sen. No, ale já mám jako úplně takový surrealistický, jako tam nejsou žádný hranice. Jako já se to i stydím někdy popisovat. Ty sny, já nemyslím, jako, že by byly erotické, ne, ale je to tak fantastně šílený a většinou dělám pořádek na planetě. Jako. Jsou barevný ty sny? Barevný, no. Já vám můžu prozradit jeden, protože se mi zdá diagnosticky zajímavý. No, dá se ze snu něco usoudit? To spíš psychologové. Aha, no tak to nechám na jindy. Protože to bych se tady vycamral a ještě z toho okolo. No a je nějaké doporučení, dneska třeba tou nespavostí trpí hodně lidí. A ono tím asi trpělo vždycky hodně lidí, ne? Asi ano, ale myslím si teď, jako v současné době, při jaksi množství práce a povinnosti, že to asi větší problém. A pípají nám mobily, že jo? A všechno pípá. Máte taky mobil? Mám, ale tady není signál. Tady není signál, no. Tady je tichoučko, jak v hrobě. Ale ne, jestli taky to... To pípání, to taky není dobrý na ty nervy vůbec, ne? No, i ty světla, tak nic není dobré. Večer teda. Večer. Před spaním. Jako není dobrý to světlo toho telefonu třeba? Taky. Protože to blokuje tvorbu melatoninu, spánkového hormonu. To blokuje tvorbu melatoninu? Pro třeba děti, takový teenageři, kteří hodně... Koukají a hrajou. A... Hrajou hry a mají tablety a všecko. No, ale paní profesorko, tak já jsem tohle přijal, tu metodu. Čili já na sebe dělám, když se ležím a čučím půl hodiny, tak stanu a dělám, já jsem nechtěl spát. Jdu do pokoje a říkám si, bože, to jsem rád, že jsem vzhůru. Ráno od 6 mám něco a to mě nevadí. Hlavně, že jsem vzhůru a nechtěl jsem spát. A já jsem pořád teda vzhůru. A v 5 hodin na mě přijde deprese, slabost, až jako hranice pláče, protože přijde strašně silný spánek a za hodinu mám někam jet pracovat. No ne, tak co s tím? Tak ta metoda je nějaká divná, ne? Já se celou noc raduju, dělám na sebe. Ne? Říkali, dělej, že nechceš, ono to přijde. Ono to přijde, ale v 5. A to já už potřebuju být jako vyspalej. Paní profesorko, vy spíte dobře, jo? Celkem ano. Vše jo? Celkem jo. Celkem jo. No ne, tak ale pak jsou nějaký podněty, které již něco večer rozčílí, tak chápu, že jako člověk pak má trošku horší usírání. Ale na druhou stranu přece by mohlo být něco, taková základní rada, když se vám nedaří ten spánek takhle a onakhle, tak jak si pomoct, ale přirozenou cestou, ne práškama, ne ničím. No, to jsou různé psychologické metody. Jo. To vám třeba dovolí nejdřív spát hodinu nebo dvě. No. Pak se to postupně prodlužuje na 3, na 4, a vy se naučíte spát lépe. Ale není to zrovna příjemná metoda. Nejdřív jako vás nechají spát hodinu, pak... Tady to takzvaná restrikce spánku. Jo, takhle by mě o něj No, na tohle já funguji dobře, ale... Já teda ne ve spánku, ale já nesnáším nedostatek všeho, co chci. No...
Takže já kdybych měl pocit, že nemůžu spát, tak budu spát jak bambus. To není špatný, si začnu hrát na to, je to zakázaný. Nesmíš dneska vůbec spát. To není špatný. No a prosím vás, s těma nervama celkově, co si myslíte o tom vývoji? Ty moderní technologie, je to atak, že jo, na mozek, tedy na nervovou soustavu, všechny ty, jak jsme o tom mluvili, pípání, tablety, mobily, počítače, tedy dostáváte pořád informace. Když ti to, SMSky, co dělat, příkazy. No, a i když to teda v noci vypnete, tak to ale celý den nepravidelně, najednou dostanete 4, že jo, tak to všecko atakuje nervy, ne? Já myslím, že se na to zvyknem. Jo? A vy to snášíte dobře? Tak naučila jsem se to. Jo? A jak? Asi jsem klidnější člověk. No vy jste asi hodně klidná. No vy jste klidná, ne? Celkem ano. Celkem ano. No tak vy, když tak dlouho se věnujete neurologii, tak vy vlastně máte sebe přečtenou. Ne? Že vy si umíte s tím poradit, aby vás to právě nestresovalo. Tak to hlavní, čemu vy jste se věnovala, bylo co? Já jsem hlavně, vždycky říkám srdcem, dětský neurolog. Dětský neurolog. No, čili... No, ale stejně, tak vy vlastně víte, co je potřeba, tak já myslím, že ten odborník takového kalibru, jako jste vy, mimo jiné, vy jste dostala cenu. Jednak jsem koukal, že jste dostala nějakou českou cenu Lady Pro, že jo? To taky, kdesi. Co to je? Co to bylo? To už ani nevím. Ale pak jste dostala od americký neurologický asociace, že jo? Což je úctyhodný. Ano, tak to si pamatuju. To vás chápu, ale to je ohromné vyznamenání. Tak, myslím si, že ano, ale bylo to za spolupráci v rámci s jedněma Američanama, takže myslím, že ty mě k tomu taky trochu pomohly. Pomohli. No to je jedno, ale tak je to krásný. A druhá věc je krásný, že s nima spolupracujete. To už hodně dlouho. To už hodně 20, dlouho. Přes 20 let. A ještě mi řekněte, jak se to u nás vyvíjí, ta neurologie, jde to dobře? No určitě. No ne, tak já myslím, že to zdravotnictví je docela dobrý. Nevím, jak je to z neurologií teda. Co byste potřebovali? Těžko říct, ale neurologie je samozřejmě krásná. Já když jsem začínala, tak to byl hlavně špendlík, kladívko, kde se vyklepávaly reflexy. A když se náhodou tedy nějaká zobrazovací metoda mohla dělat, tak to bylo ještě takzvaná pneumoencefalografie. To znamená, že se třeba těm dětem nebo dospělým vháněl jakoby vzduch. Když to teď samozřejmě ty metody jsou daleko modernější a jistě a daleko fundovanější. A i ty výsledky jsou asi přesnější, podrobnější, ne, z těch strojů a zařízení. A vy tam máte asi hodně techniky, ne, v rámci toho oboru? No tak já jsem se věnovala hlavně neurofyziologii, to znamená elektroencefalografii, evokovaným potenciálům v tom spánku. Tak když to říkáte, já bych z toho nezopakoval nic. V tom spánku to samozřejmě je také založeno na přístroji, že jo? Že sledujete, jakým druhem spánku ten pacient usíná, za jak dlouho usíná, co je tam normální, prosím, co je tam patologický. Teď jsem si vzpomněl, ještě mám jednu vadu takovou. Já se někdy zbudím úplně jako hystericky. Co to znamená? Jako leknutím vlastně. Teda zejména, když jenom zazvoní nebo ne, tak to je peklo. Ne, ale víte co, jsou tam dva traumatické body. Jeden někdo zazvoní, já spím, takže já zařvu. Úleková reakce. Úleková reakce a vedle žena bez pochopení, která řekne, co řveš. A tak ona by možná měla jít do poradny, ne? No ne, tak má doma temperamentního srnce, tak se musí naučit, jak si, že tam neleží lenoch nějaký bez temperamentu, že jo? No a proč ta úleková reakce? Prostě se leknu, to je normální, ne? Já myslím, že jo. No, ale tak není asi dobrý, aby ta žena okřikovala toho muže takhle. No tak hodilo by se neboj, broučku.
tak teď je taková velice studovaná porucha, která se jmenuje porucha chování vázaná na REM spánek, na ten paradoxní spánek. Mm-hmm. A teď se ukázalo, nebo hlavně to mají muži v pokročilejším věku. Jo, tak to já nevím. Je to taková porucha, která je způsobená tím, že je tam spousta různých pohybů, možná někdy agresivity nebo něčeho podobného. A je to daný tím... Kde to jako je, nebo... Já to dopovím. Jo. A je to daný tím, že v normálním REM spánku je takzvaná atonie. To znamená, že se nemůžeme hýbat. A tito lidé mají tu poruchu, že ve snu vlastně produkují všechno to, co se jim zdá. Takže proto tam jsou někdy třeba různý agresivní, já nevím, jednání a podobně. A teď se ukazuje, že tahle ta porucha je často předzvěstí třeba Parkinsonovy nemoci nebo nějakých neurodegenerativních nemocí. To jste zlatá, že jste mi to vysvětlila. No, ale to s úlekovou reakcí nemá nic společného. Ne? Mm-mm. Ta úleková reakce je normální. Jo. Někdy se to jmenuje také jako startle reaction. Aha, a jinak já spím jako vzorně a nedělám to, co se mi zdá. No právě, proto. No já ležím, ani se nemůžu. To jsem jen říkala, že to je teď takovej boom výzkumný. Boom výzkumu, jo. A objevilo se něco novýho, pokud jde o spánek? Jako nějaký... Spousta. No ne, ale takovýho důležitýho pro nás normální lidi, jako, že to se třeba se ukázalo, nebo ukazuje, že strašně důležitý spánek je u Alzheimerovy choroby. Protože je to tak, no ptal jste se, co je nového. Já, jo, nejsem nějaký blbeček směje. Vlastně ty látky, které se jmenují amyloid beta, se ukládají při bdělosti a jsou odplavovány jedině ve spánku z mozku. Aha. A kdo dobře spí, tak se mu dobře odplavujou. A třeba má aspoň 3-5násobný jaksi ve prospěch, že to odplaví. Že to odplaví a že tu Alzheimerovu chorobu nedostane. No, když tak... to kdo spí špatně, tak se mu to neodplavuje, ten amyloid, a spíš teda je náchylný, no, k tomu. Čili to je například poslední výzkumy posledního roku. A to jsem moc rád, že jste mi to řekla. Protože já budu teď hodně odplavovat. No právě. A, taky... a hlavně ten hluboký spánek je na to dobrý, hluboký. Ten delta spánek. No ale je dobrý, vstávej, ne, odplavuju. Chceš, abych měl Alzheimera, nech mě ležet. No právě. Protože když jsem vzhůru, odplavuju míň třeba, ale trošičku odplavím, ne, když budu jako tak poklimbávat. Moc ne. Potřebuju pořád hlubokáč. No ale jak se do něj uvedu, jako... Znáte to, to, když se člověk probudí, tak už to pak nejde, že jo? Ale jde. Jo? Oni se ty cykly pořád opakujou. Takže když vydržím, spadnu zase do hlubokáče? No. No ale pak není zdravý spát hodně zase. Kdy? V noci, ve dne? No ne, tak vůbec. Kolik můžu spát maximálně? Třeba 16 hodin. Je určitě je jedna porucha spánku a ti lidi spí třeba za 24 hodin 16 hodin. A já nechci poruchu. Norma. Normu, jako já budu spát 8. Tak do 9. Do 9 hodin je norma. No, dobře. Tak já si dám 8 nebo 9 hodin, odplavím, pak budu vzhůru a pak si řeknu, půjdu zase odplavovat. Třeba za 3 hodiny. Na to já neusnu. No to se taky nemyslí. Hlavně v noci se to odplavuje. A nebo když spím ve dne 9 hodin hlubokým spánkem? To zas není zdravý. Proč? No proč? No protože kdybyste spal ve dne hlubokým spánkem, tak nebudete spát v noci.